Dobrý den, vítejte v televizním světě motoru. Ne, že by motoristický sport neskýtal dostatek námětů k obvyklému zamýšlení v úvodu našeho pořadu. Do úplně poslední servisní zóny přikulhal Focus Václava Pecha a Petra Uhla o třech kolech a jen tak tak stihl časový limit. Pak na něm museli rychle zapracovat mechanici stáje Barum Czech National Teamu, aby se do té doby vcelku suverénně vedoucí posádka mohla dopravit na cílovou rampu a poprvé oslavit prvenství v absolutní klasifikaci mistrovství republiky. Co se vlastně stalo? Co způsobilo to velké pozdvižení v samotném závěru soutěže? Tak v poslední RZ-tě se nám ustřelilo něco na spojovačce a upadlo nám vlastně řízení. I když jsem s tím nikde nebřinkal, ale může to být důsledek nějakého defektu za ten dnešek. Naštěstí byla zrušená poslední rychlostka, že tam byl jenom průjezd, takže jsme nemuseli jet na čas, jinak bychom museli skončit. Když si někdo přečte výsledky, průběh této soutěže, řekne si, no tak Pech to měl jednoduché, konečně vyhrál naprosto suverénně. Ale to by si asi set sakramensky nesouhlasil, viď? To teda ne, jako za dnešek jsme vlastně měli asi 11 defektů i s těma posledníma a do tohoto řízení a nebylo to vůbec jednoduchý. Druhým účastníkem dostihu o první místo byl loňský vítěz Rally Český Krumlov Emil Triner, který je tradičně s Milošem Hulkou, ale teprve podruhé s vozem Seat Cordoba VRC. Loni měl v cíli naprosto zhodný čas s Hrdinkou a vyhrál díky těsnému vítězství v poslední rychlostní zkoušce. Napínavé to bylo i tentokrát. Jo, tak Vašek měl problémy vlastně s tím levým předním kolem na rally v Římově, na rally crossové trati. A škoda, že pořadatel zrušil tu poslední rychlostní vložku, protože to jsme měli tu státu, tak bychom mu to tam dali a vyhráli bychom. Co to bylo? Souboj výdrže materiálu nebo jezdeckých rukou? No tak mě na ty včerejší večerní rychlostní vložce hned na startu prasklo lebro, zadní polosa, takže jsem měl jenom trojkolkou jako. Kluci to pak spravili, ale dneska jsem udělal velkou chybu. Vlastně s Milošem na startu jsme se domluvili na něčem, jaký jsou tam pasáže. Já jsem to pochopil trošku jinak, Miloš taky mi to říkal trošku jinak a přilítli jsme do retardéru, vlastně, kde se mělo zastavit na jedničku. My jsme tam přijeli na roztočenou šestku, asi 180 km v hodině a tak jsme tam rozbourali nějaký retardéry, něco jsme tam povalili. Takže jsem tam zůstal stát, jsem myslel, že nemám vůbec kola, protože auto nechtělo vjezd, takže lidi mi vytlačili. Mohnul jsem zadní spojovačku, musel jsem absolvovat ještě malonty, tam jsem trošku ztratil, takže to byla asi moje největší chyba dnes, jinak bych asi vyhrál. Tak takové bylo v finále 30. ročníku oblíbené rally Český Krumlov. Ale co tomu předcházelo? Na trať se vydalo celkem 95 posádek, z toho 8 vybavených vozy specifikace VRC. Na rozdíl od předcházející valašské rally jim však tentokrát štěstí nepřálo. Do cíle dojeli jen 3. Hned po první rychlostní zkoušce odstoupili vítězové Valašky Hrdinka a Gross. Motor jejich Subaru Impreza, který si Tomáš Hrdinka ve Valašském Meziříčí tak pochvaloval, brzy vypustil duši a pro jistotu velmi důkladně přidřel se písk. Snad lze dodat jen to, že s prací firmy ProDrive už není spokojen snad vůbec nikdo, kromě Mäkinena a Solberga. O jednu zkoušku později přišli o průběžné prvenství v tabulce mistrovství Trojan a Možný. Po velmi dlouhém skoku jejich Toyota sice dopadla víceméně správně, ale hned na to odskočila stranou, bohužel přímo do stromu. Pak ještě následoval kotrmelec a bylo po naději. Joka tým asi bude mít dost velké starosti a stejně jsou na tom i ve zlínském JM Engineeringu. Letos snad není týdne, aby se jim do díle nevrátil některý z jejich vozů přibližně v takovémto nebo ještě horším stavu. Ještě v pátek v podvečer měli technické problémy také Tomáš Vojtěch a Štěpán Palivec a při pomalé jízdě dělali kopeckému místo k předjetí tak důsledně, že zajeli příliš těsně ke krajnici a spadli mimo silnici. Štěpánův otec Jaroslav spolu s pilotem Milanem Dolákem se vrátili do světa rally po roční přestávce s vozem Škoda Octavia VRC. Ale potíže s motorem je donutili odevzdat jízdní průkaz už po 6. rychlostním testu. Velmi dobře, stejně jako na Valašce, jeli Štěpán Vojtěch s Michalem Ernstem. Jejich Toyota Corolla VRC však vypověděla poslušnost na nejdelší rychlostní zkoušce zvané Malonty. Bylo to ze druhého místa,
a to hodně mrzí. Po týdnech zoufalého boje s neposlušnou technikou se podařilo rozpohybovat Mitsubishi Lancer Evo 6 Michala Garguláka a Jiřího Malčíka. Ukázalo se, že s novým motorem na VRCčka skutečně může stačit. Gargulák se většinou držel na čtvrtém místě, pak byl chvíli dokonce třetí, ale v boji o bronzový stupínek a ve smolné 13. rychlostní zkoušce urazil kolo. Takže sečteno a potrženo vyhráli Pech a Uhel, kteří byli nejrychlejší v 10 z 15 změřených rychlostních testů. Na třetí pokus se jim konečně povedlo překonat úskalí složité techniky, která je dost nepěkně cvičila na Šumavě i na Valašsku. Ale jak už bylo řečeno, bylo to velmi obtížné a s jistou dávkou štěstí vybojované vítězství. Druhé místo je příslibem pro trenéra a Hůlku, kteří se dnes jeví jako nejvážnější soupeř Pechova týmu v boji o mistrovský titul. Třetí dojeli do cíle Jan Kopecký a Filip Schovánek s pilotou Corolla VRC. Odvedli kvalitní, víceméně bezchybný výkon. Rodina Kopeckých o víkendu válčila na dvou frontách. Otec Josef závodil na rakouském A1 ringu a po prvním podniku Octavia Cupu se ujal vedení v seriálu. A jak se Honzovi závodilo bez otcovského dohledu? Tak já myslím, že dobře. Ten dohled byl na dálku z Rakouska, protože jsme si pořád telefonovali a tak jako kdyby tady byl otec. Ještě dnes ráno se tvářil, že to auto snad pomalu nerozjedete a nakonec to dopadlo dobře. Tak dopadlo, to musím poděkovat hlavně mechanikům. Včera jsme měli nějaké technické problémy, ale ty se vlastně v tom večerním servisu všechny vyřešili a auto dneska šlapalo jak hodinky. Body do tabulky absolutní klasifikace pak získali i další posádky třídy A8. Na devátém místě skončili Křeček a Hanzlík s eskortem Mogul Team. 13. dojeli Liška a Jugas se svou Toyotou Celica GT4. A 14. manželé Chvojkovi, jejichž eskort potřeboval po bouračce na slovenské rally Gemer velmi důkladnou opravu. První místo v průběžné tabulce mistrovství převzali Pech a Uhel. Mají výhodu i v tom, že jejich největší soupeři si už vybrali ten jeden výpadek, který se jim do celkového skóre nezapočítává. Problémy VRCček umožnili obsadit 4 místa v elitní desítce vozům skupiny N. Ale ani tady nešlo všechno hladce. Technické problémy vyřadili například nové Subaru Impreza STI Bergera a Máši, a nebo Mišáka Poulíka s Novákem. Havárie mimo jiné postihla Tučka a Tesaře, kteří přesto zůstanou třetí v tabulce. A také posádku Komárek Roupec. Jejich Mitsubishi po chybě na horizontu bohužel skončilo mezi diváky, a podle oficiální zprávy jsou následkem této kolize 2 těžká a 5 lehčích zranění. Pořadatelé se snaží, seč mohou připravit divákům speciální zóny. Na páteční večer připravili zajímavou show ve svatém Janu. A v sobotu záměrně zařadili jinak závodnicky nepříliš důležité kolečko v rallycrossovém areálu v Římově. Ale diváci jsou prostě všude, a 100% uhlídat celkem 188 km rychlostních zkoušek není možné. Už nevím, jak to dost důrazně říci. Při vší lítosti nad bolestí zraněných, dámy a pánové, každé místo na nebo pod úrovní vozovky je nejméně do 20 metrů od silnice nebezpečné. To, čemu se slangově říká český uskákaný asfalt, to jsou prostě hrbolaté cesty, které jsou velmi zrádné a mohou závodní auto rozhodit třeba i na úplné rovině. Ostatně zkuste si jet někdy po lesní cestě třeba 80. Ano, dívat se na rally zblízka je opravdu nebezpečná zábava. A když se něco přihodí, pak za sebe může zodpovídat jen a jen sám divák, nebo v horším případě rodič. Zní to možná tvrdě, ale je to tak. Ale zpět ke sportu. Skupinu N vyhráli po vynikajícím výkonu Jandíka Chrástecky s Mitsubishi Lancer Evo 7. Škoda, že nemají na účast ve světovém poháru této skupiny. Možná by nám dělali velkou radost. Prosadili se i v absolutní klasifikaci, kde skončili pátí.
Hodně starostí naopak měli obhájci mistrovského titulu a vítězové prvních dvou soutěží letošního šampionátu Arazim a Gál. Na trati druhé zkoušky se potkali s dopravní značkou, mimo jiné rozbili i přední okno, a tak Václav Arazim z auta moc neviděl a ztratil skoro půl druhé minuty. Přenocoval až jako čtvrtý ve skupině. V sobotu však tvrdě zaútočil a nakonec předjel i třetí posádku v cíli, tedy Treibolda a Zelinku s vozem Ford Escort Cosworth. Jan Treibold si po návratu do skupiny N vede výborně a s autem, které má snad pestřejší rodokmen než jeho čeští Rožmberkové, velice dobře konkuruje armádě Mišáku. Tento Escort se narodil v roce 1992, jezdil okruhy, rallycross i kopce a podívejte se, jak se po návratu do soutěží činí. Když drží technika, je konkurenceschopné i Subaru Impreza VRX. Předvedli to Trněný a Pritzl, kteří dojeli na výborném čtvrtém místě. Když předstihli Tošovského a Krečmana s Mitsubishi Lancer Evo 7. V nižších kubaturách dominovali například Vlašín a Ševčík se Citroenem Xara, kteří stále ještě ve třídě N do 2 litrů odrážejí nápor Kunce a Palkové s novou Hondou Type R. Ve třídě N2 si valašské prvenství zopakovali Jelínek a Vajík s Hondou Civic VTI. A 14-stovky vyhráli domácí pánové Kundrát a Poláček s Volkswagenem Polo. Do tabulky TOP 5 šampionátu skupiny N však samozřejmě mohou zasahovat jen čtyřkolky třídy N4 a po českokrumlovské rally se už zřetelně rýsuje opakování loňského duelu o mistrovský titul mezi Arazimem a Jandíkem. Podstatně vyrovnanější zápolení bude o bronzovou medaili. Pánem Formule 2 je Jindřich Štolfa. Se svým spolujezdcem Tomášem Singerem má co říci i do absolutní klasifikace a skončil zde na skvělém čtvrtém místě. Moc smutná nejspíše byla při pohledu na výsledky Seat Rally Miroslava Cvrčková. Nebýt jejich zdravotních potíží v cíli Valašky, figuroval by teď Štolfa v tabulce absolutní klasifikace na druhém místě v těsném závěsu za Pechem. Ale kdyby jsou kdyby. Čerstvý 50. Štolfa si však své jubileum skutečně užívá. F2 vyhrál suverénně. A nic na tom nemění ani to, že tentokrát odpadli ti nejlepší z valašského meziříčí, tedy Wolf a Novák z Octavii, i Peták a Benešová s dalším náhradním Saxem. Ani tentokrát nedojeli do cíle Kneisel a Černohorský s vozem Škoda Octavia a potíže měla i řada dalších jezdců. Na druhém místě skončili Zedník a Pražák s vozem Ford Escort Maxikit. O necelých 9 vteřin zpět zůstali Sedláček a Marušák s Nissanem Almera GTI Rotomotorsportu. Čtvrtým místem vystoupil ze stínu skupiny N Mr. Cimbu a Persky, kteří jeli poprvé s Octavií. A jako obvykle zpíval na dvou svatbách Vlašín, který se prosazuje ve své skupině N i mezi dvoukolkami. Třídu 16-stovek vyhráli Holí a Latif s Felicí Kitkár a stále populární A5-ky přinesly pěkný úspěch sestře nešťastného Karla Trojana Kateřině, která spolu s Markétou Foglarovou skončila druhá za posádkou okrajek Kozel. V tabulce Formule 2 je situace vyrovnaná jen zdánlivě. Vše závisí na tom, zda bude Štolfovi fungovat auto. Pokud ano, nebude mít problém. Ale za ním je doslova smečka uchazečů o další medaile. Do cíle rally Český Krumlov dorazilo jen 52 posád. O tvrdých bojích na trati svědčí i to, že hned 14 odpadlíků postihly havárie. Takže příště, v sobotu na Autotech Sprint Rally, pojďme raději o pár metrů dále od trati.